Nazdárek, tady Marek, já vás vítám u dnešního vlogu a dneska to budou takový ty kraviny na štyřdolce, jak bych to asi řekl. Tak jdeme to. Jojo. Jestli to taky vůbec nastartuje, to je ten problém. Já si počím. Kros. Jak to mi říká? Kroksy, jo, ty vole, furt krosky, vole. Krosku nemám. Ty vole. A je to je? Ten stroj. Je, já jsem si chtěl říct, tu se odvítit. Já jsem hovák. A to si Ideálos. Pohoda. Nejlíp takhle nějak. Jo. Tak jde na to, doufám, že se nezapne.
naplno, jo?